Jsem dobrý. Musím si to říct. Už tam jdu na ten mid. Na bot. Je to kurva vyhrát, už to piči. Tady to zabijej. Ty jsi magor. Mě mají jebená hlavu. A co jak to děláš teďka? Jsi král, kámo, jsi král repu. Jsi král repu, ty mlma. Ty vole, jak meso. Kdybych ji trefil tím kvéčkem, ty vole, to by byla paráda. Ale takhle. Takhle jsem jí moc netrefil. Což je škoda. Co dělá, vole? Utečem? Já bych řekl, že jo! Já nemám flash, aha! Ne! Dvě vteřiny? Easy! Naschledanou. XD, haha! Ne, kámo, ne, kampak, kundičko! To je blbej. Pozor, já mám kill? Nemám. Dobrý, kámo. Dobrý, v klidu. Tak to je dobrý tady to. Nice. Co dělá jako? Nevěděl vážně fightit. WTF? Co dělal jako? Teď měl 7-7. Proč jsem myslel, že mě zabije? Jsem smutný z něho. Jako já jsem měl 2-4, no, zabil jsem ho na klid. Už. Ty hajzle, ty si počkej, kámo, tak ty mě už je nezabiješ teďka. Ty smrdeno, pojď. Mua! To je debil, kámo, ten Nautilus, prosím, dejte mu honor za mě všichni. Já brečím, když vidím toho Nautiluse, tak dávám si do nosu v kuse. Ty vole, tak prosím tě, vypni lolko, usni v buse. LOL XD. To je pičus. Flešáček si dal, no. Lidi, tady u tyhle tý situace jsem si nebyl jistý, že kdybych nedal to kvéčko, tak bych jí zabil, že jo? Protože já už jsem kástil ten autoatak, když si všimnete. Já vám to pustím ještě jednou. A když se zadíváte do toho, jak jsem kástil ten auto a tak, tak podle mě, kdybych nedal zbrklé to kvéčko, tak bych ji zabil. Jinak můžete hlasovat, když tak tady, v kartě, tak tam zahlasujte a uvidíme. Jinak dneska v 16.30 bude stream u mě na Twitchi, twitch.tv/xmeriak, všichni přijďte, těším se na vás. Mene, nemám kombo. Oh, Gucci play, clean, jak tvoje myčka. Proč nepoužil ultinu, ty vole? Byl zmatený, no, prostě ve tmě. Týpek. To je pohodička. Jo, jasně!
Markov! Hajzle skurvenej! Skurvená, vole! Už tam nejdu na ten bod, už tam určitě nejdu, kámo. Kámo, co to je za song, prosím, vysvětlete mi to. Aha, do... Kvůli... To je pičus. To je pič! Pojď a pojď a pojď. Že mi půjdou zezadu ty hajzlové. Já se nebudu vysouvat. Lee Sin hnusnej. Ty hovado, pojď. Tyba, kdybych měl ten autoatak z té strany, kámo. Čau. Ahoj, já jsem Xmeriak. Dejte mi odběr. Škoda mýho creepa. Nemusel jsem o něj přijít. Aj. Jdeme dneska na rehab trip. Dneska, nebo co jsi napsal, jdeme na rehab trip, jako já jdu na rehab trip. Ahoj. Mám trošku damage, ale ne, že bych tě chtěl nějak znásilňovat. A Lee Sin už na mě jde. Ale netrefil kvéčko. Zlatíčko jedno. A už kurva jde. Ne, toho zabiju. A jau, moje tureta. Ne. Ne! To je hovado, kdybych mu procnul ten idiotský, já jsem blbej. Tak to si děláš prdel. Může se stát cokoliv. Nice. To bylo clean. To bylo mega clean, kámo. Jak jsem šel po té Tristaně chytře, viděl jsi to. Ty vole. Tak to ti řekám, že je náhodička. Já tady zouním normálně. Má si představ, že já tady zouním, kámo. Já jsem je tam dva zounil, kámo. I tu Tristanu, i toho Kazixe, lol. A oni nejsou schopni tam zabít, chápeš? Kámo, moje clean farma. Tomu řekneš, kámo. Hezky no, dobrý flash, kámo. Dobrý, mají. Oh, kámo, co jsem trefil? Co jsem trefil, kámo? Jsem godlike trochu. Ježiš, jak to farmím všechno. Vysmahni ty kurvo.
No, nazdar. No! Executed. XD. Timre, ahoj. Tak jo, už je konec videa. Díky, že jste dodíval až sem. Dej like, dej odběr a uvidíme se na streamu, který začíná v 16:30 dneska v neděli. Přijď, těším se na tebe. A zatím čus.